Já bych koukla na kus toho jazyka, protože to je taky věc sama o sobě, která chce to správné stínování. Tady jenom dotaz zajímavý na to skicování. Ne, já nepoužívám mřížku. Je to tady mnohokrát omílaný, ale ráda to řeknu znovu. Používám obyčejný pečící papír, který mám z jedné strany pokreslený nějakým grafitem, což znamená tuškou, nějakou jedničkou, nějakou, jaká nejměkčí pastelka, nějaká beč, to jsou bečka a maximální je kolik, 8, já nevím, tušky nepoužívám, tak nějakou proměkkou a z jedné strany si celou tu plochu pokreslit. Pak ji samozřejmě a pak to používat jako formou kopírovacího papíru. Jenomže na rozdíl od kopírovacího papíru je ten grafit, který jste si přinesli na ten pečicí papír, pak z toho papíru z té čtvrtky můžete vygumovat. Kopírovací papír samozřejmě ne. Takže a ten papír, který si, nebo ten přenášecí pečící papír, který si jednou vytvoříte, tak máte už vlastně na pořád. Ten se nezničí, vydrží vám. Nevím, já jsem si ho teď vyměňovala po roce, jsem si znova počmárala nový. Jo, takže neřeším jako tohle s nějaký odhadování kresby od oka. A netajím se tím, že prostě si na to, že na to mám tady tu metodu. Každý kreslíř to přenáší svým vlastním způsobem, takže na tom ten výsledek vlastně nestojí, ale nezaručí nám dobrou kresbu, jenom nám dopomůže k tomu, aby jsme všechno měli tak nějak správně posazený. Jo, Moni. Oh, to je podsta. Děkuju. No vidíš, a paní Loubinger, tou jsem se právě inspirovala. Ona už teda kreslí mraky let. Jezdí různě po akcích, po výstavách. A její práce se mi strašně líbily. A já jsem tenkrát, že nevím, všechno bylo v plenkách, Facebook nebyl, Instagram nebyl, byly jenom různé sociální sítě. Taky jsem při tomu internetu člověk neholdoval tolik jako dneska. Takže jsem se ani jako nevěděla, kde jak pídit po nějakém zdroji inspirace. Ale právě díky tady té paní, tak jsem do toho šla, protože když jsem viděla, co kreslí, kolik toho kreslí a jaký očividně lidi berou, tak jsem si říkala, prostě když to jde v Německu, tak to musí jít i tady. Jako musím teda, nevím, co se tam jakoby stalo, ale upřímně z mýho pohledu mi přišla paní Laubinger dřív teda daleko silnější. Sleduji ji dál a jakoby ta její práce, nevím, už mi to nepřijde ono. Za to není moc teda drzý a troufalý, ale nevím. Strašně nerada bych se dostala do fáze, že bych prodávala přesně něco, co bych se nedokázala obhájit. Prostě já vám vždycky budu se snažit dát to nejlepší, co ze sebe dostat, dokážu vymáčknout. Kdyby to tak nebylo, tak tu práci nedělám. Pořád je to pro mě takové poslání, protože to je něco, co můžu dát jenom já, tak neměla bych asi to srdce odevzdat něco, s čím bych já sama nebyla spokojena. Má webové stránky Clarko Das Portrait, německy Das Portrait DE. Vím, že má i Facebook.
Na Instagramu jsem ji, mám pocit, nenašla, nevím, ale určitě je na Facebooku. Gabriele Laubinger anebo dasportrait.de. Ona teda kreslí akvarel a uhel. Říkám, jestli chcete vědět mistrovskou práci s pastelkama při kresbě hlavně divokých zvířat, tak se prohlídněte práci Jessica Lennox. To je pecka. Říkám, nejkrásnější koně pastelkama kreslí ta Bethany Veve. Já vám to tady i napíšu. A jak jsem to říkala? Jessica Lennox, ale teď něco tam má zdvojenýho a teď nevím co. Tak, abych se dostala k tomu, teda já tady povídám, ale úplně jsem zapomněla povídat o tom jazyku. Já jsem tam začala kreslit, vždycky jsem kreslila jazyky 132 Light Flash a Cinnamon 189, tady s těma dvěma. Jenom, jsem pak zjistila, že opravdu ty jazyky chtějí trošku jiný tón, takže jsem se pídila po těch správných pastelkách, až jsem našla tady tu, ono na první dojem si říkáte, že to je úplně fialová, ale ono v té správné kombinaci je to Light Magenta 119, tak v té správné kombinaci prostě přesně ten tón toho jazyka, který my do toho potřebujeme dostat. Já ji kombinuju s modrou Sky Blue 146 a podtrhnu ještě takový ty opravdu růžový části, který chci trošku oteplit, protože ta Light Magenta je dost studená, tak pokud to chci v některých místech oteplit, což dělám právě teď, tak na to používám Medium Flash a to je odstín číslo 131. Je to taková lens, takže kombinace tady z těch dvou růžových plus ta modrá je přesně ta barevnost, kterou na ten jazyk potřebuji. Samozřejmě rozblendovaný je to s tou bílou a 132 Light Flash, jo. Ta Light Flash určitě na ní nezanevřít, protože nám dělá taky to teplý, co potřebujeme, jak potřebujeme tu vrstvu jednoletě rozblendovat. To studený kafe naposledy. No, miláček, tak. A jenom jazyček. Mám radost, že jsme toho dneska stihli takový kous. Teď nikdo nebude psát, protože všichni zkoumají tady ty dámy, které jsem zmínila.
tak nějak mám ještě potřebu. Nevím, proč bych hrozně chtěla, jako, když už jakoby, vám prodávám své obrazy, zvu vás na svoje kurzy, člověk si vás dost pouští do svého soukromí a nevím, asi to nějaký vnitřní pocit, kdy nějak jako furt pocit, že se vám potřebuju svěřit jakoby něco ze svého soukromého života, aby to všechno bylo ještě takový víc jako osobnější, abych hrozně nerada působila dojmem nějaký přebuzilý holky, která se jenom falešně usmívá do mobilu, aby měla ten největší americký úsměv a přitom žila nějaký nevím se vyjádřovat zrovna teď. Aby to nevypadalo, že prostě hraju nějakou, nevím, přetvářku nebo něco, že snažím působit nějak, jenom by to nalákalo lidi nebo něco. A nějak jakoby vnitřní pocit, že vám musím jednou někdy říct i něco ze svého soukromého života, aby jste i vlastně toho člověka poznali víc zevnitř, s kým se potkáváte, kdo vám tu práci dal. Nevím, jestli to je úplně vhodný. Jsem vždycky říkala, že až jednou na to budu mít čas, že bych chtěla napsat nějakou knížku. Ne o sobě, ale o celkovém jakoby přístupu k životu, nějaký vnitřní pokory. Jak jsem vlastně psala tam ten příspěvek o tom o té cestě vlastně k té splněné práci, k těm splněným snům, tak jsem pak nechtěla, aby to působilo, že si jako na něco hraju nebo si o sobě moc myslím nebo co takového. Ale v životě jsou asi věci, které nechcete, aby se staly, a když se stanou, tak vás tak strašně jakoby ovlivní a změní, že přestanete pak řešit malichernosti. Klepete si na čelo, když prostě lidi se zaobírají zbytečnostma, rozbírají pravdu místo, aby šli a užívali si života jeden druhýho a toho, že jsou zdraví, že jsou živí, mají rodinu, mají někoho, kdo má rád. Tak většině hledají nějaký nedostatky. Tak bych se chtěla někdy právě takhle jakože vyspovídat, říct, co se kdy stalo. Byste se jakoby i víc dokázali vcítit do toho, co se vám snažím sdělit svojí prací, svýma pocitama, tím, co dělám. To přesně, co bylo i v sobotu. Jsme přijeli pak domů. A já jsem si pak říkala, proč to. Proč se tady vůbec stresu nad tím, že něco nestíhám, že tamto a tohle, jestli musím někoho odmítnout na kurzy a se fakt člověk říká, že jsme jenom lidi.
Děkuju, Páťo. Já jsem to ani nemyslela jakoby ve smyslu, že by někdo záviděl nebo se nějak ošklivě vyjadřoval. Já opravdu musím říct, že mám kolem sebe strašně fajn partu lidí, až úplně skutečně skvělou, který mě hrozně podporujou, motivujou. Ale někdy zabřednu do té práce tolik, že mě to jakoby moc pohltí a moc to všechno řeším a pak je opravdu strašně potřeba zvednout tu ruku, říct si jako stop, jak už se to přehoupuje někam, kde to vůbec nemusí být a řeši radši svoji rodinu a buď s nima a neřeš prostě jenom práci. Práce tady není takový na pořád. Že tak. No a tak k tomu ještě tomu jazyčku. Já jsem tam dala teda tu medium flash, pak light flash a pak tu modrou a hezky jsem tam dala ten nádech. Teď si tam snažím do toho dostat ten tvar, tím, že z druhé strany tam opravdu přidám tu černou. Hezky ten jazyk tím natvaruju. A finišovat to budu tím, že do toho dostanu ten stín. Jsem si tam jakoby naznačila tu černou, ale teď ji tam přidám ještě víc. Zase mám tam hodně vrstev, takže už mi ta pastelka potom hezky sklouzne. No a jinak po tom, co jsem tady plkala před chvílí, tak já se omlouvám, jsou někdy takový momentální výlevy, ale já tady asi to chci otevřít, asi tady pak udělám nějaký živý vysílání a prostě se z toho asi vypovídám, prostě řeknu co, něco o sobě, něco z naší minulosti, něco. Něco z naší rodiny, co člověka hrozně změní a ovlivní a nechci to, aby to bylo jakoby povídání o tom, že si stěžu na život nebo bych fňukala nad naším osudem, jenom naopak bych to chtěla právě udělat pro ty, kdo třeba mají pocit, že jsou jako úplně ve slepý uličce, že už neví jakoby kudy ze všeho ven a život nemá smysl, takovýhle keci a taky jsem v nějakou chvíli takhle nějak byla v takovémhle rozpoložení a člověk se z toho, když se z toho vypovídá, tak se mu strašně uleví a bych hrozně chtěla jakoby nakopnout takový lidi, kteří třeba nejsou úplně šťastný, že se všechno dá změnit. Člověk musí chtít a je to
se vším, je to prostě v budování rodiny, je to v hledání práce, všeho. Prostě když člověk chce, tak dokáže opravdu všechno. Když nechce, tak sedí a vňuká. Tak, tady máme ten jazyček, co nám začíná docela vylupovat. Musíme dát hezky ze zhora ten stín, aby nám ten stín hezky sestoupil z té černé do té růžové. V těch jazykách jsou vždycky takový prohlubně, takový rýhy. Ty tam fajn naznačit, samozřejmě nějak opatrně, aby nebyly moc ostrý, ale zároveň, aby v tom jazyku, aby v té struktuře se tam něco dělo, aby to nebyl jenom velký růžový flek. Samozřejmě je na to vhodný, když nevíte, jak přesně na to, tak samozřejmě mít kvalitní fotku. Ne vždy se to povede, takže dost často dostanu na zakázce předlohu jazyk, který je jenom jeden velký růžový flek. Ale pokud mám fotku jako talenta, tak není vůbec těžký si tam něco takového představit a můžu si tam pak pohrát a kreslit tam právě takový ty rýhance. Já až dokončím ten jazyk, tak tady pod tím si začnu kreslit tu černou tu bradičku, já jsem si to zatím úplně vynechala, mám to tam jenom zblendovaný, abych se tam pak do té části mohla dostat rovnou černou pastelkou. Nevykreslovala jsem si to tam dopředu, protože jsem si tu plochu nechtěla zbytečně moc zaplnit. Tak. A já to asi ukončím v tuhle chvíli, protože co jsem chtěla, to jsem vám pověděla, aby to nebylo asi od buchví a kůnily, myslím, že už to trvalo hodinu, že to i stačí. Určitě děkuju, co jste se koukali, kdo poslouchal. Jestli jste si odnesli něco, nějaký chytrý rady, tak jsem za to jedině ráda. Říkám, video bude uložený, tak si ho kdykoliv puste. A kdo se chystá na kurz, tam vás čeká tadyhle ta předloha. A budeme tam kreslit tadyhle z toho berňáčka, takže určitě doporučuji zkouknout, jak na něj. Pomůže vám to si ten kurz trošku zjednodušit. Já se na všechny moc těším. Mějte se krásně. Příjemný nový týden. A mějte se fajn.